Svět pod černou vlajkou. Jeden den v životě piráta. Představme si na chvíli život na širém moři, někdy kolem roku 1715. Lodě křižují Karibik, Atlantik i pobřeží Afriky a mezi nimi se prohání i ti, kdo nerespektují žádné krále ani zákony, piráti. Muži, kteří vyměnili tvrdý život námořníků za jiný, stejně tvrdý, ale o poznání svobodnější život lupičů moří. Jejich dny nebyly jen plné bojů a pokladů, ale hlavně nekonečné dřiny, nebezpečí a života podle vlastních pravidel. Piráti neuznávali autority, uznávali jen sílu, odvahu a vlastní kodex cti. Zlatý věk pirátství, jak se tomuto období říká, trval přibližně od poloviny 17. století do roku 1730. Během této doby se Karibské moře a přilehlé oblasti staly místem častých nájezdů, přepadů a dobrodružství. Ale nebylo to jen o pokladech. Být pirátem znamenalo žít na hraně, mezi svobodou a smrtí. Ráno na pirátské lodi začínalo dříve, než by si mnozí přáli. Před svítáním se stichlé podpalubí pomalu probouzelo k životu. Těsný prostor, kde se často mačkali desítky mužů, byl nasáklý vlhkostí a těžkým vzduchem. Pot, sůl, kouř z pochodní a občasné kapky prosakující vody, to vše tvořilo prostředí, ve kterém piráti žili. Spali v houpacích sítích, které si přivazovali mezi dřevěné trámy. Tyto sítě měly výhodu. Při houpání lodi se člověk nezranil pádem. Každý pirát měl své místo, ale luxus pohodlí zde neexistoval. Jakmile se ozval hlas dozorce, piráti vstávali. Někteří promnuli stuhlé svaly, jiní sáhli po džbánu s grogem, směsí vody a rumu, která nahrazovala vodu, jež by se na lodi rychle kazila. První doušek byl hořký, ale zahnal ranní žízeň i zbytečný spánek. Každý den přinášel stejnou rutinu. Hned po probuzení bylo třeba se pustit do práce. Čištění paluby byla povinnost všech, i těch nejzkušenějších. Dřevěné desky bylo třeba drhnout slanou vodou a kartáčem, aby nezůstaly kluské nebo pokryté zbytky z ryb, krve či soli. Ti, kdo byli určeni na stěžně, se vyšplhali nahoru. Kontrolovali plachty, lana a hledali případná poškození. Hlídka na stěžni byla odpovědná za bezpečí celé posádky, musela včas zahlédnout nepřátelskou loď, bouři nebo pevninu. Někteří piráti se věnovali opravám zbraní. Šavle bylo třeba brousit, pistole mazat. Děla se kontrolovala, vyndávala se stará náplň a připravovala se nová. Po prvních hodinách práce přicházela na řadu snídaně. Strava pirátů nebyla nijak pestrá, ale byla dostatečná k přežití. Základem byly tvrdé suchary, často plné červů nebo plísně, které se museli namáčet do grógu, aby se vůbec dali jíst. K tomu piráti dostávali solené maso. Většinou hovězí, někdy rybí, které bylo nasolené tak, aby vydrželo týdny, někdy i měsíce. Pokud měla loď zásoby, mohl být přidán sušený hrách nebo čočka. Ovšem čerstvé ovoce či zelenina byly na moři vzácné. Piráti se často setkávali s kurdějemi, nemocí způsobenou nedostatkem vitamínu C, která vedla k úbytku sil, krvácení dásní a smrti, pokud nebyla včas léčena. Jídlo bylo rozdělováno spravedlivě. I kapitán dostával stejné porce jako ostatní. To bylo jedním z pravidel, které piráti dodržovali a které odlišovalo jejich způsob života od klasických námořníků. Piráti nepili čistou vodu. Ta by se v tropickém klimatu rychle zkazila a stala se nepitelnou. Místo toho pili grog, směs vody a rumu. Tento nápoj nejenže zajišťoval hydrataci, ale také pomáhal zabíjet bakterie ve vodě. Rum zároveň poskytoval útěchu, teplo a odvahu. Vlastnosti, které byly na moři potřebné. Každý pirát měl nárok na určitý podíl rumu denně. Grog se pil ráno, odpoledne i večer, někdy jen pro povzbuzení, jindy pro oslavu nebo zapomenutí na útrapy. Hygiena na pirátské lodi byla minimální. Toaleta byla jednoduchá, dřevěná lavice s otvory zavěšená nad mořem, kam piráti vykonávali potřebu. Koupání bylo luxusem, který si mohli dovolit jen při dešti nebo v klidných přístavech. Nemoci byly časté a smrtící. Kromě kurdějí trpěli piráti horečkami, infekcemi ran, parazity. Léčení bylo primitivní. Ranhojič na lodi měl základní nástroje, jako byly nože, pily a bylinné směsi. Bolest tlumil rum, a pokud bylo třeba provést amputaci, dělo se to bez anestetik, rychle a často smrtelně. Když práce na lodi skončila a nebylo žádné bezprostřední nebezpečí, mohli si piráti dovolit chvíli volna. Hráli se kostky, karty, někdo vyřezával figurky z kosti nebo dřeva. Oblíbenou zábavou byly písně. Námořnické balady o moři, lásce, smrti i vítězství.
Někteří piráti se snažili psát deníky, jiní plánovali další výpravy nebo snili o životě na pevnině. Ale každý věděl, že klid na moři je jen dočasný. Ačkoliv se o pirátech často mluví jako o chaotických a bezprávných násilnících, ve skutečnosti žili podle přesných pravidel, takzvaného pirátského kodexu. Tento kodex se mohl lišit loď od lodě, ale základní principy byly podobné. Byl to jakýsi ústní zákon, kterým se řídili všichni členové posádky. Hlavní body kodexu často obsahovaly: volba kapitána. Kapitán nebyl doživotní vůdce. Byl volen a mohl být kdykoliv sesazen, pokud posádka nebyla spokojena s jeho rozhodnutími. Dělení kořisti. Přesně stanovené podíly pro každého podle hodnosti a zásluh. Zákaz hazardu. Na mnoha lodích bylo zakázáno hrát o peníze, aby nevznikaly spory. Zákaz boje mezi posádkou. Hádky se řešily na souši, často formou souboje na pistole nebo šavle. Ochrana raněných. Piráti dbali na to, aby jejich zranění druhové dostali kompenzaci a péči. Kodex se často podepisoval na začátku každé plavby. Kdo ho porušil, věděl, že riskuje život. Jedním z nejzajímavějších aspektů pirátského života byla volba kapitána. Na rozdíl od královského loďstva, kde byl kapitán autoritou z vůle krále, piráti si své vůdce volili. Kapitán musel být odvážný, schopný velet v boji a zároveň spravedlivý. Neměl neomezenou moc, jeho rozkazy se týkaly hlavně bojových situací. O běžných záležitostech rozhodovala rada posádky, kde měl každý právo se vyjádřit. Pokud kapitán zklamal, mohl být sesazen. Tato forma demokracie byla pro mnohé námořníky, kteří utekli z královských lodí, velmi lákavá. Na pirátské lodi měl každý hlas svou váhu. Příprava na boj, každodenní rutina nebezpečí. I když nebyl na obzoru žádný nepřítel, piráti museli být neustále připraveni na boj. Loď mohla každým okamžikem narazit na obchodní loď, kterou stálo za to přepadnout, nebo na válečnou loď, před kterou bylo nutné utéct. Každý pirát se staral o svou výzbroj. Šavle musela být ostrá, pistole čistá a nabitá. Posádka pravidelně trénovala střelbu do terče, i když nábojů bylo málo a muselo se s nimi šetřit. Děla rozmístěná na palubě i pod ní byla čištěna, nabíjena a připravena k okamžitému použití. Lanoví muselo být pevné, jak pro plachty, tak pro rychlé pohyby po lodi během útoku. Piráti často nacvičovali, jak nejrychleji přehodit háky a přitáhnout loď nepřítele k sobě. Velmi důležitá byla práce hlídky na stěžni. Zkušený pirát vylezl na nejvyšší místo lodního stěžně, kde stál celé hodiny a sledoval horizont. Vidět jako první znamenalo životní výhodu. Možnost rozhodnout, zda zaútočit, utéct nebo se schovat. Jakmile hlídka zahlédla plachty na obzoru, zaznělo dolů ostré volání. Plachty na obzoru. Okamžitě nastal rozruch. Kapitán přiběhl na palubu, vzal do ruky dalekohled, pokud ho loď měla, a vyhodnotil situaci. Kapitán pirátské lodi měl konečné slovo. Podle zkušeností, velikosti nepřátelské lodi a nálady posádky rozhodl přiblížit se a zaútočit nebo se stáhnout. Někdy piráti využili falešné vlajky. Na stěžeň vyvěsili barvy jiné země, třeba francouzské nebo španělské, aby zmátli nepřítele. Teprve když byli těsně na dosah, vyvěsili vlajku s lebkou, symbol smrti, hrůzy a nevyhnutelného boje. Pirátské lodě nebyly největší, ale byly rychlé a manévrovatelné. Mezi nejčastější typy patřily škunery, lehké a rychlé, ideální pro přepady. Brigy, větší, s dostatečnou silou děl, ale stále pohyblivé. Slúp, malá loď s jedním stěžněm, vhodná pro pobřežní útoky. Každá loď byla upravena pro boj, méně kajut, více prostoru pro zbraně. Plachty byly tmavé, aby se piráti mohli přiblížit v noci. Každá loď měla svou vlajku, která budila strach. Tato vlajka byla známá jako Jolly Roger a existovalo více verzí. Lebka se skříženými hnáty, celá postava kostlivce nebo hodiny odpočítávající čas nepříteli. Jakmile se kapitán rozhodl pro útok, posádka ožila. Každý měl své místo. Děla byla nabita, střelci se připravili na palubě. Nejodvážnější piráti si navlékli kožené kabátce a nasadili šátky, aby jim pot netekl do očí. Mnozí si natírali tváře popelem nebo černili zbraně, aby se nepřítel lekl už při prvním pohledu. Mnozí piráti si na nohy dávali lehké boty, aby byli pohyblivější, a na rukou nosili kožené rukavice, aby se při lezení po lanoví nespálili. Boj nebyl jen o síle, ale i o psychologii. Piráti věděli, že zastrašení může vyhrát půl bitvy.
Když pirátská loď přiblížila svou kořist na dostřel, zazněl první povel. Děla spustila palbu, ale ne mířenou na potopení lodi, nýbrž na její plachty a stěžně. Cílem bylo zastavit protivníka, znehybnit ho. Řetězové koule svázané řetězem trhaly lana a látky. Výbuchy otřásaly palubou, dým plnil vzduch. Jakmile byla nepřátelská loď dost blízko, piráti hodili lanové háky a začali loď přitahovat. Nalodění bylo nejnebezpečnější částí. Muž proti muži, s nožem, šavlí, sekerou. Kdo padl, toho hodili přes palubu, pokud ho nezachvátili dříve plameny nebo střely. Bitva trvala někdy jen pár minut, jindy celou hodinu, podle toho, jak tvrdý odpor nepřítel kladl. Jindy pirátům často stačilo málo, jen ukázat černou vlajku a být známými. Pověst pirátů byla jejich největší zbraní. Mnohé posádky obchodních lodí se vzdali bez boje. Věděli, že odpor znamená smrt. Kdo složil zbraně, mohl přežít. Kdo bojoval, riskoval všechno. Po vítězné bitvě se loď proměnila v místo oslav, ale i tvrdé práce. Kořist musela být důkladně spočítána. Piráti brali všechno. Mince, drahé látky, koření, zbraně, rum i osobní věci zajatců. Každý koutek lodi byl prohledán, každý sud otevřen. Rozdělování kořisti pak probíhalo podle pirátského kodexu, který si každá posádka stanovila předem. Kapitán dostával obvykle 2 až 3krát víc než řadoví námořníci, důstojníci o něco méně a běžní piráti se dělili rovným podílem. Pokud někdo v boji přišel o ruku, nohu nebo oko, dostával extra náhradu, například 600 stříbrných za ztrátu pravé ruky. Zásadou bylo, že každý dostane svůj díl. Právě tato rovnost dělala z pirátů v očích mnoha lidí spravedlivé rebely, na rozdíl od královských lodí, kde námořníci často živořili. Pirátství nebylo jen o jednotlivcích, bylo součástí větších her mocností. Mnozí piráti začínali jako takzvaní korzáři, kteří dostali od krále oficiální listinu, která jim dovolovala přepadat lodě nepřátelských států. Například Anglie využívala piráty proti Španělsku, které v té době ovládalo většinu bohatství z Ameriky. Korzáři jako Francis Drake nebo Henry Morgan byli považováni za hrdiny, i když jejich činy nebyly o nic méně kruté než těch, kteří neměli žádné listiny. Jakmile ale skončily války, piráti se stali nepohodlnými. Ti, kdo byli včera spojenci, se dnes stali lovenými. Vládci už nepotřebovali svobodomyslné bojovníky, chtěli pořádek a kontrolu nad moři. Přestože piráti žili mimo zákon, na lodi musel panovat tvrdý řád. Porušení kodexu znamenalo okamžitý a přísný trest. Každý pirát přísahal věrnost pravidlům a věděl, že bez disciplíny loď nepřežije. Krádež mezi členy posádky se trestala bičováním, často až do krve. Zbabělost v boji mohla znamenat vysazení na pustém ostrově bez jídla, jen s pistolí pro zkrácení utrpení. Neuposlechnutí rozkazů bylo považováno za zradu a zradci byli bez milosti oběšeni na ráhně, často před zraky celé posádky. Piráti nebyli anarchisté, byli komunitou, která si chránila svou svobodu pravidly a spravedlností. Když loď zakotvila v přístavu, začínal čas odpočinku a utrácení. Města jako Nassau, Tortuga nebo Port Royal byla centry pirátského světa. Hospody byly přeplněné, rum tekl proudem a každý pirát utrácel, jako by už zítra měl padnout. Piráti zde nejen pili a bavili se. Prodávali kořist, opravovali lodě, najímali nové muže. Ale přístavy byly i nebezpečné. Čekali tu špehové, lovci pirátů nebo zrádci, kteří piráty udávali za slíbenou odměnu. Jedním z nejslavnějších pirátských přístavů byla Nassau na Bahamách. Ve 20. letech 18. století zde piráti vytvořili téměř nezávislou republiku, kde nevládl žádný král. Volili si vlastního vůdce, měli vlastní pravidla a jejich flotila ovládala okolní moře. Nassau bylo symbolem pirátské svobody, ale i jejího konce. V roce 1718 byl do města poslán guvernér Woodes Rogers, který s pomocí královské flotily republiku zničil. Mnozí piráti byli omilostněni, jiní skončili na šibenici. Večerní klid, vůně moře a chuť grogu. Jakmile slunce začalo klesat k obzoru a práce na palubě utichla, nastával čas, který měli piráti nejraději. Večerní klid. Moře zčervenalo, vzduch se ochladil a nad hlavami se rozsvěcely první hvězdy. Mnozí piráti si sedli ke svým věcem, jiní zamířili do podpalubí, kde se s přáteli podělili o poslední grog. Rum tekl po dřevěných stolech, doutníky dýmily a posádka se na chvíli proměnila v hlučné a živé společenství.
Hudba byla běžnou součástí večera. Ti, kdo uměli hrát na housle, flétnu nebo bubínek, bavili ostatní. Zpívali se balady, často jednoduché a sprosté, o boji, ženách a moři. Kdo neuměl hrát, zpíval nebo tleskal. A kdo byl unaven, jen poslouchal s hlavou opřenou o sud nebo lano. Večery byly i časem vyprávění. Každý pirát měl za sebou svůj příběh. Mnozí byli bývalí námořníci, vojáci, otroci nebo zločinci, kteří utekli systému. Někteří vyprávěli o tom, jak unikli z galejí, jiní o tom, jak porazili španělskou galeonu. Mluvilo se o pokladech zakopaných na ostrovech, o tajemných mapách a bohatství, které čeká. Často to byly výmysly, ale v těch chvílích na tom nezáleželo. Důležité bylo snění. Každý pirát měl v srdci představu o tom, že jednoho dne s pirátstvím skončí, usadí se v přístavu, otevře krčmu nebo farmaří na ostrově. Jen málo který se ale toho dne dožil. Na rozdíl od běžných námořníků si piráti smrt neidealizovali. Znali ji zblízka, mnohdy ji i sami přivodili. Smrt byla stálou součástí jejich světa, ne strašákem, ale věrným stínem. Piráti často nosili amulet nebo symbol, který měl smrt odradit. Lebky, skřížené hnáty, černé šátky nebyly jen pro efekt, ale i jako připomínka pomíjivosti. V mnoha posádkách bylo zvykem pohřbívat padlé do moře se zpěvem a douškem rumu. Jeden starý pirát prý kdysi řekl: kdo se narodil na vodě, nezemře v posteli, a jestli jo, tak to byla chyba. Když se veškeré svíčky sfoukly a lucerny zhasly, loď se ponořila do ticha. Piráti se uložili do svých houpacích sítí, v podpalubí nebo přímo na palubě, pod hvězdnou oblohou. Šplouchání vln, skřípění dřeva, občasné chrápání. To byla jejich úkolébavka. Před usnutím ještě mnozí mysleli na další den. Možná přinese loď plnou zlata, možná bouři, možná smrt, ale vždy přinese svobodu. Během zlatého věku pirátství se objevilo mnoho známých postav, které se zapsaly do historie. Bartholomew Roberts, zvaný Černý Bart. Jeden z nejúspěšnějších pirátů všech dob. Pocházel z Walesu a během své krátké pirátské kariéry 1719 až 1722 přepadl přes 400 lodí. Nosil černý kabát, široký klobouk a byl znám svou disciplínou. Roberts zavedl velmi přísný kodex. Zakazoval hraní hazardních her, opilství během služby a vyžadoval pořádek. I přesto byl milován posádkou pro své schopnosti. Zemřel v boji s britskou flotilou, ale jeho jméno žilo dál jako symbol pirátské moci. Henry Avery. Říkalo se mu král pirátů. Byl jedním z mála, komu se podařilo uniknout bez trestu. V roce 1695 přepadl velmi bohatou mogulskou loď plnou zlata, perel a drahokamů. Získal obrovské bohatství a poté zmizel. Nikdy nebyl dopaden. Jeho čin vedl k mezinárodnímu rozruchu, protože okradl indického velmože, což ohrozilo obchodní vztahy Anglie s Orientem. Přesto zůstává legendou, mužem, který se stal bohatým a zmizel beze stopy. Jean Lafitte, pirátský kapitán, který operoval v Mexickém zálivu na začátku 19. století. Byl zvláštní tím, že spolupracoval s americkými úřady během války roku 1812 a pomohl ubránit New Orleans proti Britům. Lafitte vedl vlastní pirátskou republiku na ostrově Barataria. Byl vzdělaný, mluvil několika jazyky a obchodoval nejen se zbožím, ale i s informacemi. Anne Bonny a Mary Read. Mezi slavné piráty patřily i ženy. Anne Bonny a Mary Read byly členkami posádky Calico Jacka Rackhama, jednoho z nejznámějších pirátů své doby. V roce 1720 byly jejich lodě přepadeny britskou flotilí. Většina mužů na palubě byla opilá a neschopná boje. Ale Anne a Mary bojovali do posledního dechu. Postavili se proti přesile a dokázali zdržet útok, než byly konečně zajaty. Obě ženy byly odsouzeny k smrti, ale protože byly těhotné, trest byl odložen. Mary zemřela ve vězení a nezmizela. Její osud zůstal nejasný, ale legenda o jejich odvaze přežila. Piráti ohrožovali nejen obchod, ale i společenský řád. Ukazovali, že je možné žít jinak, mimo hierarchii, mimo krále. Mnoho námořníků toužilo po životě, kde si mohli rozdělit kořist rovným dílem, kde kapitán nebyl pánem, ale zvoleným vůdcem. To bylo pro vládce nebezpečné. Vzpoury na lodích se často inspirovaly pirátskými myšlenkami. Strach z pirátů nebyl jen strachem z ozbrojených útoků, byl to strach z myšlenky svobody. Dobové zajímavosti, perličky z pirátského světa. Papoušci a poklady.
Ačkoliv moderní obraz piráta s papouškem na rameni pochází hlavně z románů, skutečně někteří piráti chovali exotické ptáky a zvířata, která prodávali v přístavech za vysoké ceny. Pirátky. Ženy na pirátských lodích nebyly běžné, ale existovaly. Kromě Anne Bonny a Mary Read byla slavná i Ching Shi, čínská pirátka, která v 19. století vedla flotilu o 300 lodích a 20 000 mužích. Pirátské medicíny. Kromě rumu používali piráti i byliny, napřed zázvor nebo tabák, pro léčení bolestí nebo ran. Často věřili na magii a pověry, nosili amulety pro štěstí. Hudba a tanec. Hudba hrála velkou roli. Po úspěšné bitvě často následovala oslava s tancem, někdy i soutěže v pití nebo zpěvu. V mnoha příbězích piráti po poslední velké kořisti zmizí někde v mlze, s truhlou zlata a papouškem na rameni. Ale skutečný konec pirátského života byl většinou méně romantický. Piráti, kteří přežili desítky bitev, bouře a zrady, nakonec stáli před volbou, pokračovat a riskovat šibenici, nebo odejít a zkusit začít znovu. Někteří se skutečně usadili, stali se hostinskými, rybáři, obchodníky. Ale většinou to nevydrželo. Moře volalo. Jiní piráti padli v boji, na moři nebo na souši. Byli oběšeni, jejich těla vystavena v klecích na přístavních molech, aby odstrašila ostatní. Jejich jména zmizela, ale legenda zůstala. Začátkem 18. století si evropské mocnosti, především Anglie, Španělsko a Francie, uvědomili, že pirátství už nelze přehlížet. Obchodní lodě byly decimovány, kolonie ohroženy a autorita koruny se rozpadala v očích námořníků. Vládci začali vysílat lovce pirátů. Lodě s jediným cílem – chytit nebo zabít každého piráta. Mnoho jich padlo, jiní přijali královský pardon a vzdali se. Některé posádky byly zrazeny vlastními lidmi. Roku 1722 byl zabit Bartholomew Roberts, jeden z nejúspěšnějších pirátů všech dob. Jeho smrt se často považuje za symbolický konec zlatého věku pirátství. Přesto piráti nezmizeli. Přes všechny popravy a rozsudky přežili v písních, knihách a příbězích. Stali se součástí romantické představy o dobrodružství, o muži s šátkem, dřevěnou nohou. Romány jako Ostrov pokladů Roberta Louise Stevensona nebo postava kapitána Hooka přetvořili piráty do hrdinů a padouchů zároveň. Ve 20. a 21. století se staly součástí popkultury. Filmy, hry, festivaly. Ale zároveň přetrvává fascinace jejich svobodou, odvahou a nekompromisním způsobem života. Piráti nebyli jen lupiči, byli produktem doby. Doby, kdy svět byl rozdělen mezi velmoci, kdy mocní bohatli na úkor slabých a kdy jediná možnost, jak získat svobodu, byla vzepřít se. Jejich svět nebyl ideální, byl krutý, krvavý, nemilosrdný, ale byl jejich. Žili podle svých pravidel, neklonili hlavu před žádným králem a věřili, že každý den může být poslední, proto stojí za toho prožít naplno. Byli to tvrdí muži i ženy, kteří se vzepřeli světu, odmítli být otroky systému a místo toho si zvolili život mezi vlnami, meči a kouřem. Odhaduje se, že během zlatého věku pirátství asi 1650 až 1730 bylo na moři aktivních přibližně 3000 pirátů. Největší pirátské flotily čítaly desítky lodí, především v Karibiku a Indickém oceánu. Největší jednorázová kořist, kterou piráti získali, byla při přepadení lodi Gange i Savai, Henrym Everym, v dnešní hodnotě přes 100 milionů dolarů. Většina pirátů žila krátce, průměrný věk dožití byl kolem 30 let. Jedna z nejdojemnějších pirátských legend vypráví o Steedu Bonnetovi, známém jako gentlemanský pirát. Bonnet nebyl původně lupič, byl to bohatý plantážník, který opustil svou ženu, děti a pohodlí, aby se stal pirátem. Jeho důvody? Prý chtěl dobrodružství, unikal osobním problémům, možná i nudě života aristokrata. Koupil si vlastní loď, najal posádku a vydal se na moře. Bonnet nebyl dobrý kapitán. Často chyboval, nerozuměl taktice, ale jeho muži ho respektovali. Později se spojil s Černovousem, ale ten ho zradil. Bonnet byl zajat, souzen a popraven v roce 1718. Jeho poslední slova prý byla: Nikdy jsem nelitoval, že jsem opustil zemi, jenže jsem neuměl vládnout moři. Den piráta byl plný fyzické dřiny, neustálého nebezpečí, ale i pocitu svobody, který většina lidí té doby nikdy nezažila. Od ranního čištění paluby, přes boj o přežití, až po večerní písně pod hvězdami. Každý okamžik měl váhu.
Piráti nebyli dokonalí, ale byli sví. Vznikli ze světa, který je odmítl, a vytvořili si svět vlastní, tvrdý, spravedlivý, divoký. A i když zůstali jen kapitolou v dějinách, jejich odkaz přežívá v každém příběhu o dobrodružství, o odvaze postavit se silnějším, o touze po svobodě. Pokud vás dnešní výprava do života pirátů zaujala, nezapomeňte nás podpořit. Dejte tomuto videu like, přihlaste se k odběru našeho kanálu a napište nám do komentářů, jaké další příběhy byste chtěli příště. Zůstaňte na palubě. Další zajímavá videa jsou již na obzoru.